Ve dvou předchozích dílech Magické sedmičky jsem se věnoval postavám a místům, která jste ve filmovém zpracování heptalogie Harryho Pottera nemohli vidět. Dnes tohle otočím vzhůru nohama a podíváme se na postavy, které se v příběhu sice objevily, ale jejich příběh byl buď hodně osekán, nebo úplně vypuštěn. Do žebříčku jsem nezahrnul Lorda Voldemorta, k němu by se rozhodně dalo přidat spoustu informací, které by bylo třeba dovysvětlit, ale už jsem to udělal ve filmu Jak fungují vitály a proč je Voldemort vytvářel. Určitě je spousta dalších postav, jejichž příběh se ve filmovém zpracování neobjevil a sám bych je teď mohl jmenovat. Proto budu rád, když se podělíte se svými názory dolů do komentáře, protože tohle je čistě můj osobní žebříček a vím, že například Remus Lupin se tam objeví určitě několikrát. Teď jsem vám vyspojiloval, že nebude v tomhle žebříčku. Super. Neprotahujme to a pusťme se tedy do dalšího dílu Magické sedmičky. Firenze. Tento kentaur si svou chvilku slávy na filmovém plátně užil v prvním díle Harry Potter a Kámen mudrců. Firenze je od ostatních kentaurů trochu odlišný, a to především v tom, že lidmi neopovrhuje jako jeho kolegové ve stádu. Byl ochotný Harry mu pomoci, přestože hvězdy, kterým kentauři přikládají obrovskou váhu, říkali něco jiného. Od záchrany Harryho před Quirrellem v zapovězeném lese se ovšem příběh tohoto kentaura vytrácí. Je třeba uznat, že až do Fénixova řádu o něm žádná pořádná zmínka není ani v knihách. Pak se ale objeví přímo v bradavické škole. Při získávání své hrůzovlády nad školou Dolores Umbridgeová totiž vyhodila z funkce profesorku jasnovědectví Sibyllu Trelawneyovou. Bez pochyby měla v plánu toto místo buď úplně zrušit, nebo na něj dosadit někoho dle svého gusta. Brumbál byl ale rychlejší, na což i podle tehdejších vyhlášek ministerstva právo měl. Ministerstvo smí učitele dosadit až v momentě, kdy ho nedokáže do určitého termínu sehnat ředitel. A tak Albus Percival Wulfric Brian Brumbál angažoval právě kentaura Firenzeho. Toho kývnutí na nabídku ředitele školy stálo víc než jen změnu prostředí. Jeho stádo ho za spolupráci s lidmi zavrhlo a kdyby nebylo Hagrida, kentauři by zřejmě Firenzeho ukopali k smrti. Firenze tak musel zůstat na škole i později, právě proto, že se neměl kam vrátit. Po návratu Sibyly si výuku rozdělili. Pokud ale Harry nebo někdo jiný doufal, že kentauří předpovídání budoucnosti bude o něco přesvědčivější než to lidské, tak se zmýlil. Sám Firenze jim na první hodině řekl, že je pravděpodobně nedokáže naučit jen velmi málo. Firenzeho příběh dopadl poměrně šťastně. Byl svým stádem přijat, protože i ostatní kentauři nakonec svá rozhodnutí přehodnotili a nakonec podpořili obránce školy v bitvě o Bradavice. Percy Weasley. Prostřední z bratrů Weasleyových se od svých sourozenců odlišoval asi nejvíce. Byl upjatý, bezhlavě dodržoval veškerá pravidla a tak se stával čestným terčem fórů jeho mladších bratrů Freda a George. Na rozdíl od ostatních bratrů měl také zastání spíše u matky než u otce. Díky jeho ctižádosti dosáhl už v Bradavicích na vysokou pozici prefekta a díky dobrým výsledkům u ovcí a NKU se dostal na ministerstvo kouzel. Tam právě počíná jeho vedlejší příběh a odloučení od rodiny. Začínal jako náměstek pana Skrka, kterého uznával jako autoritu a viděl v něm svůj obrovský vzor. Bezhlavě souhlasil se vším, co jeho šéf řekl, a tak nedokázal poznat, že dopisy, které posílá, píše pod vlivem kletby Imperius, pod kterého držel jeho syn. Ani přes tuto na ministerstvu prokázanou skutečnost, Percy po konci turnaje tří kouzelníků nedůvěřoval Harrymu jako zbytek rodiny. Zůstal na ministerstvu a papouškoval názory Popletala, že Lord Voldemort se v žádném případě nevrátil. Ale ani důkaz v podobě bitvy na ministerstvu kouzel Percyho nepřesvědčil. To, že neměl pravdu, ho jen utvrdilo v tom, že rodina je pro něj méně než možnost pracovat pro samotného ministra. Dokonce svou rodinu na Vánoce navštívil jen proto, aby měl ministr možnost si promluvit s Harrym. Chtěl ho přesvědčit, aby ministerstvo podporoval. Tento pochopitelně odmítl, přeci jen ještě pořád má na ruce jizvu s nápisem Nemám vykládat lži. Percyho návrat k rodině proběhl až v bitvě o Bradavice, kdy po dlouhé době už dokázal uniknout Voldemortem ovládanému ministerstvu a podpořit své příbuzné a přátelé v závěrečné bitvě příběhu. Dobby. Můj osobní favorit tohoto žebříčku. Skřítek Dobby byl totiž z příběhu vypuštěn hned několikrát. Ve filmech se objevil jen dvakrát, v druhém a sedmém díle. Tyto události poměrně odpovídají knižním, takže je nebudu dále rozvádět a zaměřím se na to, co bylo z jeho příběhu vynecháno. Dobby se stal pracovníkem bradavické školy, na což Harry přijde po návštěvě kuchyni ve čtvrtém ročníku. Skřítek tam pracuje jako jediný zaplat. Dostává galeon týdně a jednou měsíčně má volno. Jen tak, tohle si vymyslel on sám. Brumbál mu nabízel daleko lepší podmínky. Dobby se k této práci dostal i díky skříce Vinky, kterou po mistrovství světa ve Fanfrpálu vyhodil pan Skrk, jelikož neposlechla a neuhlídala jeho syna. A právě díky jeho přítomnosti v Bradavicích Harry dokázal projít druhým úkolem turnaje tří kouzelníků. Ano, pochopitelně za nitky tahal Skrk junior přestrojený za Moodyho, ale i tak to byl právě Dobby, který Harrymu před druhým úkolem přinesl žaberník.
Podobně dokázal Harrymu pomoci i o rok později, kdy se Brumbálova armáda snažila najít místo, na kterém by mohla cvičit. Potter už se téměř v zoufalství zeptá na toto téma Dobbyho a ten mu s úsměvem vysvětlí, jak se dostat do komnaty nejvyšší potřeby. Sám tam totiž ukrýval skřítku Winky, když byla příliš opilá z máslového ležáku. A nekončíme. Dobby totiž svou práci v Bradavicích neopustil a zůstával věrný i Harrymu. V 6. ročníku dostal od Harryho úkol, na kterém se vrhli společně s Kráturou. Měli špehovat draka Malfoje, aby Harry zjistil, o co se snaží, proč se nevěnuje fanfarpálu a chová se jinak. Podezřele? Jako smrtijed. Krátura sice tuto činnost trochu sabotoval, i tak ale Dobby dokázal vypátrat, že Malfoy se ukrývá právě v oné místnosti, kterou rok předtím využíval Harry a Brumbálova armáda. Spousta činů na tak malé stvoření a myslím, že všem nám ukápla slza, když jsme viděli, jak skončil. Dudley Dursley a jeho rodina. Celkově je příběh ochuzen o spoustu situací v domě číslo 4 v Zobí ulici. Vždyť samotná první kniha začíná cestou pana Dursleyho do práce den po pádu Lorda Voldemorta, při které pozoruje spoustu podivně oblečených lidí. Dursleyovi kouzla nesnáší a snažili se je z Harryho před jeho 11. narozeninami vybít, což se ale pochopitelně nepovedlo. Není tedy divu, že především Dudley, asi proto, že mu Hagrid přičaroval prasečí ocásek, měl z kouzel vyloženě panickou hrůzu. No popravdě není se čemu divit. Kromě toho, že byl svědkem toho, jak skřítek upustil Dort na hlavu návštěvy, jak Harry nafoukl jeho tetu March a jak pan Weasley rozbořil celý obývák, když si pro Harryho přijeli před mistrovstvím světa ve fanfarpálu, dostalo se mu i přímých problémů s kouzly. Právě při onom nešťastném incidentu s krbem upustila dvojčata pár svých karamel, zvaných jazyk jako jelito, které Dudley bohužel ochutnal. O rok později přišel ještě do zbědovanějšího stavu, kdy jeho a Harryho napadli mozkomorové. Právě tato událost byla ale nejspíše zlomová. Dudley totiž přestal Harryho šikanovat, urážet jej a začínal ho respektovat. Možná, že si dříve také držel odstup, ale teď už to bylo z vděčnosti a ne ze strachu. Jeho úplná proměna nastane na počátku 7. knihy. Harry mu nejprve přinesl před dveře pokoje čaj a před odjezdem si potřesou ruku a zdá se, jako by to, co se dělo v minulosti, hodili za hlavu. Původně alespoň tato závěrečná scéna byla natočena, ale ve finální verzi filmu se neobjevila. Barty Skrk Junior. Jak už jsem několikrát říkal, 4. filmový díl je dle mého názoru vůči originálu nejhůře zpracovaný a zrovna Barty Skrk je toho krásným příkladem. Syn vysoce postaveného úředníka ministerstva a především smrtijed je totiž v příběhu jakoby nastrčený a jeho minulost ve filmu nikdo moc dobře nerozebral. Barty Skrk zpočátku dělal svému otci radost, byl velmi schopný kouzelník a v Havraspáru se mu opravdu dařilo. Nedalo by se ale říct, že by svého otce měl příliš v lásce. Daleko víc si rozuměl s matkou. Barty se ovšem zapletl do velmi špatných vrstev společnosti a přešel na stranu pána zla. Nejspíše se zúčastnil mučení Longbottomových a jeho vlastní otec ho za to poslal do Azkabanu. Jeho matka to ovšem špatně nesla a když byla smrtelně nemocná, chtěla svého syna za každou cenu vidět a osvobodit ho. Pan Skrk manželce nedokázal odporovat a nakonec vytvořil plán, jak syna dostat z Azkabanu. Přijeli za synem do pevnosti, dali mu vypít mnoholičný lektvar s matčiným vlasem, zatímco ona vypila nápoj z jeho. Zůstala místo něj v Azkabanu a za pár dní zemřela. Nikdo tak nevěděl, že služebník Lorda Voldemorta je na svobodě. Nedozvěděl by se to ani sám pán zla, kdyby nedošlo k náhodě ve Skrkově sídle. Jednoho dne k němu přišla Berta Jorkinsová a při čekání na Skrka vyslechla, jak se skřítka baví s někým dalším a vyvodila z toho, co Skrk udělal. Ten v obavách, že by vše prozradila, očaroval Bertu paměťovým kouzlem. A od té doby byla ještě zmatenější než doteď. Jednoho dne se vydala do Albánie navštívit příbuzné. A v jednom hostinci potkala červíčka. Trochu s problémy, ale přesto ji přivedl až k němu a Voldemort z ní informace o Skrkovi vytáhnul svými kouzly a pak ji zavraždil. Červíček se tak se svým pánem vydali až ke Skrkovi, kde mladšího z nich osvobodili a otce očarovali kletbou Imperius. Vytvořili plán, v němž Skrk figuroval jako falešný pošuk mludy a plán měl zajistit, že se jako první k poháru tří kouzelníků dostane Harry Potter. Další události už jsou ve filmu poměrně stejné a proto je nebudu rozvádět. Přesto ale doporučuji si přečíst 4. a ideálně i 6. díl, protože ty jsou podle mě osekány naprosto nejvíc. Sten Silnička. Tuhle postavu jsem sem zařadil vlastně ani nevím proč. Není nějak důležitý a jeho příběh by se dal shrnout v pár větách a přesto jsem ho měl potřebu sem dát. Průvodčí záchranného autobusu je totiž v pozdějších fázích příběhu považován za smrtijeda. Konkrétně byl uvězněn v době, kdy smrtijedi spíše prchali z Azkabanu, než aby tam byli umístěváni. Fénixův řád byl přesvědčen, že rozhodně smrtijedem není a že ministerstvo ho uvěznilo jen na základě jeho vychloubání v hospodě, kde tvrdil, že se smrtijedy pracuje. Nikomu se nechtělo věřit, že by tomu tak skutečně bylo. A vlastně jsme se ani nikdy nedozvěděli, jak to se Stenem bylo.
ale dost možná se v něm řád mýlil. Při Harryho přesunu do Upěte po jeho 17. narozeninách totiž právě on Stena spatřil. Ten ho pronásledoval s ostatními smrtidy na koštěti, ale i tak se Harry mu nechtělo věřit, že by Sten konal z vlastní vůle, myslel si, že je pod vlivem kletby Imperius. Proto taky tehdy použil odzbrojovací kouzlo Expelliarmus, po kterém došlo ke vzdušnému souboji s Lordem Voldemortem. Jediné další vodítko, které máme, je, že když byla hlavní trojice chycena labky, pokusil se Ron za Stena vydávat. Za to ale schytal ráhnu a bylo mu řečeno, že s nimi Sten občas pracuje. I tak ale není jasné, jestli opravdu byl smrtit, nebo ne. Albus Brumbál. Ano, i této významné postavě se vyhnulo odhalení jejího životního příběhu. Spousta věcí se sice ve filmu objevila, myslím si ale, že k úplnému pochopení Brumbálova příběhu toho ve filmu ještě dost chybí. A to se týká i Geletta Grindelwalda, o kterém tady budu mluvit také. V posledním díle Relikvie smrti Harry neustále naráží na to, jak málo toho o Brumbálovi ví. Postupně se z nekrologů a rozhovorů dozvídá spoustu věcí, které, ač to nerad přiznává, Rita Holoubková mohla oprávněně použít do svého díla Život a lži Albuse Brumbála. Albus Percival Wulfric Brian Brumbál byl nejstarším ze tří dětí Kendry a Percivala Brumbálových. On sám byl velmi nadaný a hned po nástupu se v Bradavicích stal nejlepším žákem na škole. Jeho rodinu však postihlo několik ran. Jeho sestru Arianu jako malou zbyli kluci ze vsi, jelikož ji viděli, jak čaruje, a to ji poznamenalo na celý zbytek života. Už nechtěla kouzlit, chtěla se od magie odpoutat a nešlo to. Když se rozrušila, metala neovladatelně kouzlo na všechny strany a tím byla nebezpečná. Percival se za těmi chlapci vydal a za to, že se pomstil, skončil v Azkabanu, kde i zemřel. O Ariane však nikomu neřekli. Zavřeli by totiž ke svatému Mungovi, protože by byla nebezpečím pro odhalení kouzelnického světa. A tak se přestěhovali do vesničky Godrikův důl. Tam živili poměrně poklidně několik let, vlastně do doby, než Albus ukončil školu. Celou dobu, kdy byl v Bradavicích, si užíval slávu, dopisoval si se spoustou vyhlasných čarodějů té doby a předpokládalo se, že se stane velmi úspěšným, možná ministrem kouzel. Po ukončení 7. roku měl v plánu vyrazit na cestu kolem světa s přítelem Elfiasem Doužetem. Tento plán ale překazila tragická smrt jeho matky. Ta při péči o Arianu ztrácela síly a přestávala na ní stačit. Nejlépe z rodiny s ní vycházel jejich bratr Aberforth, který ji obvykle dokázal uklidnit, i když už byla velmi rozrušená. Ten den ovšem nebyl doma a matka Arianu nezvládla a to jí stálo život. Albus se tak musel místo cestování vydat domů do Godrikova dolu, kde vystrojil pohřeb a rozhodl se, že se musí o Arianu a bratra postarat. Aberforth se nabízel, že zůstane doma a do Bradavice se nevrátí. Na škole mu tolik nezáleželo a věřil, že se o Arianu zvládne postarat lépe. Albus ale trval na svém a tak se místo objevování světa uzavřel v domě s narušenou sestrou a mladším bratrem, se kterým sice relativně vycházel, ale nikdy si pořádně nerozuměli. Příčilo se mu to, ale přesto si dlouhou dobu vedl celkem dobře. Vše se ale změnilo, když do Godrikova dolu dorazil Gellert Grindelwald. Byl příbuzný Betildy Bagshotové, která se s Brumbálovou rodinou znala. Právě s Albusem se Gellert velmi rychle spřátelili a vyměňovali si názory a začali své pátrání po relikvích smrti. Pomocí nich by docílili své nepřemožitelnosti a mohli tak uskutečnit své plány. Získat nadvládu nad Mudly v rámci většího dobra. Brumbál Gellertovým ideám věřil, i když si dobře uvědomoval, že Mudly nechce chránit, ale ovládnout jejich svět. Jen si to nechtěl připustit. Celou dobu Grindelwaldova pobytu zanedbával svou sestru a když bratrovi sdělil, že by chtěli s Grindelwaldem cestovat, aby hlásali svoje ideály a Arianu by museli vzít sebou, strhla se v domě hádka. Ariana u ní byla. Všichni vytáhli hůlky a jeden z nich Arianu zasáhl. Ta to nepřežila. Grindelwald utekl a Brumbálovi kromě bratra, který ze smrti sestry vinil právě Albuse, nezůstal nikdo. Pochopil, že by mu neměla být svěřena velká moc, a tak se uchylil do Bradavic. Až o několik let později Grindelwald získával moc, byl Brumbál donucen se s ním setkat a nakonec jej porazil. Tím získal relikvii smrti, kterou jako jedinou byl schopný ovládnout. Bezovou hůlku. Využívali jen k ochraně slabších a učení studentů. Další události jeho života, které se týkají například Lorda Voldemorta, jsem rozvedl právě ve videu, kterém jsem zmiňoval na začátku, tedy jak fungují vitály a proč je Voldemort vytvářel. Takže pokud se o tom chcete dozvědět něco víc, doporučuji tohle video. Já doufám, že se vám dnešní díl Magické sedmičky líbil a pokud ano, moc by mě potěšilo, kdybyste tomuhle videu dali like, ideálně ho zazdílili svým kamarádům, které tato problematika taky zajímá, a taky samozřejmě nezapomeňte na odběr. Jak už jsem říkal na začátku, v komentářích se můžete podělit o příběhy postav, které jsem v tomto žebříčku vynechal a přesto jejich příběh nebyl dobře dovysvětlen. Těším se na zajímavou diskuzi. Hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, škola čar a kouzel.